Zdarec lidi, tady je Pazina, vítám vás u dalšího partu na hru Last of Us. It's clear early. Come on down. Tohoto partu se upřímně bojím nejvíc. Jelikož je to ten hnusný poštvaný hotel, kde je přemnoženo šmejdama. Fujte se. Takže to nebude moc příjemný. It's too high. Let's see what we can find. Ale to nemohá, takže. Ale za to kafe moc nedal dneska. Fuj. Nadal jsem jí tam žebřík, aby si vyšplhala se svým prdelkou nahoru. No, volal jsem mi první, no, tak. I'm on it. Takže budeme padat výtahem, to vím, a pak to bude pěkně hnusný. Watch your step. Jo. Vyvezem ven. Na chvilku se projdeme venku. Oh shit. Get down, get down. I bet you're not. We done here? We got under the floor to check, man. Check for what? I ain't seen a clicker in weeks. That's because we're thorough. We're gonna keep being thorough. Let's wrap this up, right? Alright, whatever. He's so posrani. Tady je celkem dost dosa, no. Man, too close. Co teď? Jsem nečumí. Hey, how about we take a little food break? Nah, maybe in like an hour or so. You can eat something before heading back to camp. Sounds good. Got some extra dried fruit if you want. I'll take you up on that. Dobrý, tak se dozvědět od vás. Tak, super. A to vás nikam nevede. Kde jsem? Nejspíš jo. Které na ně počkám a zkusím ho uškrtit. Už tady. Tak pojď. Uškrtíme, tak. Máme další. Máme další. Byla nebezpečná, že nemá zbraň. Mohlo být všechno. Já mám ještě jeden. Tak
Scusate se ho fame. Sono andato a fare dove esce. Oh man. No, takže. Jdeme dál. Tak se začnou pohybovat. Já jasně se šťukal. A potom. Nazad. Nechoď sem. No tak sem pojď, no. Chce projít na chodbu. Chci se lehnout. Takový ten pocit, že tady seš už sám, co? Je celá strašidelný, no. Nevím. Já jsem celou dobu sám, protože ta velká je neschopná. Pojď sem. Aha. We'll search out here. You guys, go check over that way. Dead ass. Schmeide. Jo, má pušku a dáme ten náboj do toho, jo. To je logický. No nicméně, vypadá to, že už se tady je čistý. Ale já bych potřeboval si něco vycraftit. Začnu třeba nožíkem. A karničkou. Už si něco dělám. Ještě jedno.
dám tady tu výbušninu. A ještě teda jednu lékarničku, no. Čeká, tady bylo zdraví. Ne. Nevím si. No, s dvouma nábojema toho moc neudělám, ale... No co? Proč teď? No, to už taky někdo není. Teď bych asi našel skoro nahoru. No, tady. Léčit, protože jsem dostal nehoráznou sodu. Kurva. Hajzo. Zbírám si náboje. Molotov. Má bambitku. No, where'd you go? Where the hell are you? Jesus, Joel. Tady asi nikdo není. Takže bych šel možná dál. No jdeme dál. To zní jako zombíci. A nebo to čeká venku pes. Jsem potřeboval, a? Ne?
Jsou schody. Nemůžu jít ven. Bych ho chtěl vypadnout. No. Takže... Nic. Jdeme po schodech nahoru. A... Doufám, že... Doufám, že tam už bude... No. Hey, it looks like there's a ladder inside this elevator. Hold up, let me try to open it. Jo, teď kam spadnem. Komu vás nechci rou. Let's see where this goes. It's gonna be a tight fit, but come on. Just in case. Yes, no. Find me something to climb on. Here we go. Come on. There we go. Ah, kurva. No, a jsem tady. A jsem tady. I'm alright! Určitě by byl v pohodě, no. You okay? No! Ale... Třeba se posadu trochu já. No! Stay out there! I'll make my way up to you! Don't put it in, stupid! I'll try. Čině, bojím se. Mě se bojím. Dejtej, pak dejtej. To v pohodě, bude to v pohodě. Mám nasráno v kaťate. Bude to v pohodě. Myslí na něco jinýho. Myslíte se, že zombí. Dobrý. Dobrý. Jsem v pohodě, jsem totálně v pohodě. Kurva. Do píči. Nejsem v pohodě. I think I tried to get there yet. To je dobrý. Dobrý vědět. Fuj. Kam? Co tu je? Kurva, já se bojím. Za to hlavně musíte milovat. Takže... To nic nevidím. Vlastně to může nabrat. Hmm.
Můžu si otevřít krafničku. Nemám ale plavat. Co tady nějaký zombíci, já se fakt bojím. Kurva. Oh shit. No tak. Tohle je fakt hnusná mise. Vracím nějaký sem venku. Že se málo směju, ale tady u tím nic se smát fakt nedá. Tady jsem posraný, že všeho není nic. Kurva. Oh. No, to prdeli. Ježiš, ne. Ježiš, jdi do pytla. Rováči. Ach jo. Jesus. Za to, pane bože, za co? Potom se půjdu pěkně. Od dneška nikam noc nechodím. Do žádného hotelu nechci jet. Takhle, posraný jsem dlouho nebyl. Říkám vám, že opravdu vylžu vám, že v tuto chvíli by mě vylekal kdokoliv by zcela za mnou. Protože tahle mise je opravdu odporná. Tohle je to nejhorší, čeho jsem se obával, to je to, že už asi dokonce mějte, ale doporučuji vám si to zahrát na vlastní kůži, protože říkám vám, že tohle je fakt ta nejskudovnější mise ve hře a jestli to přežiju a neposeru se po cestě nikam, tak jako jsem fakt boss. To už jsem byl, ne? Ne. Nevím, kurky kam teď. Ale už jsem ho dostal. A upřímně, jestli po tomhle dílu nevydám už žádný part, tak se na mě prosím nezlobte.
protože jsem z toho kurva myslím. Jsou opravdu všude. Tohle jsem chtěl hrát s někým, aby byla aspoň trochu prdela, ale... Myslím, že... Já vidím, že měly být ty dveře. Je sraný. Čekat kameru ty dráty. Z tu hru radši uložím, protože tohle rád znovu nechci. Opravdu ne. Radu můj tep se zvýšil o 100 tepů za minutu a no. Myslím, že teď musím vizi před tebou natáčení Last of Us a tuhle misi si užij. Opravdu. Tohle si užij. Kurva. To je. Počkej, vykrát ty dveře. Já neutočím. Jde to už napáhnout nějakou cestu. Nebyli tady po schodech. Jde tady už někde najít ten generátor ze strany. Jako to říkal ten hluboká náhle. Já ten dostaný generátor. Stavím baterky. Kurva, to jsem nechtěl. Pojď zdrhej, pojď, pojď. Tam skoro se. Ježiš, čusko, hůžu. S tobou nechci prát. Nechci do prdela. No, dobrý. Pay safe card, ty použiju. Tak. No, dobrý, já jsem z toho venku. Hajzlové. So much for that. Zasraný. Uf, to mi tak unavilo. To bych se tomu nevěřili, protože u nás mluvil potichu, ale... Počkej, tam jsem rozdejchán. Takhle posraný jsem dlouho nebyl. Čekám komentáře, jsem sračka, ale... Já jsem fakt.
Nešpatně. Světlo. Fucking světlo. Fuj. Viděl, takhle se to hraje, vole. A první pokus hajilo. Abys viděl, vole. Už tu hru chci vrátit, vole. Ne? Mně se chce zvracet, ty vole. Hle, já si něco udělám. Jen tak pro rok něco vytvořím. To střelám. Viděl. Musím ti říct, že jsi bude, že jsi to dohrál už, protože tohle je fakt hnusná hra. A nevím, co ti k tomu říct dál. Protože mě je zlé. Yeah, looks good. Ať už je večer, nikam nejdu. Na tohle budu vzpomínat hodně dlouho, na tohle misi. Po dnešním dnu budu mít noční můry. No, konečně se to. Kurva. It's down. Finish it. Aha. I got it. Nebylo na mě. Dobrý. Nicely done. You bit? Not today. You? Not today. All right. Spread out. Make sure we didn't miss any more of these fuckers. Já jsem na kterém ksinu. Co? Co to jenom dva? To by mohlo být v kodexu. Ale všichni bylo, jsem se odešel ty dveře, a kterou jsem odešel, tyjo. Použil jsem play safe card. To je jak. Tamhle. Ten druhý je tam. Pojď ke mně. Jsem kutě. Tak. Něco ne. Co pak? Nevím, jestli seš víc posraný než já, ale to asi nejde, takže... Zatím jsem ale v klidu, teď jsem prošel tu nejhroznější část. On si to nahrává, protože jinak bych se asi posral. Znovu to hrá. Znovu se odnovu. Pocám. Fuj, ne, není tak špatně. To mi přesně paní nevěřil, jak to je zle. Tak špatně už mi dlouho nebylo a ujistuju já, co to není. Tamhle, je tam ještě další, ne? Tam jsou ty dva šmení. Tohle už je mrtě v pohodě, jako tohle. Tady bych někdo měl pistolovou, ale nechce se mi. Neřvi, venku neřve dítě, to asi mě to trošku uklidňuje. Opravdu mě to trošku uklidňuje, když venku řve dítě. Kurva. Kam ty jdeš? To vypadá nebezpečný, ale ten vypadá na pistol.
fight these guys. I was up here to cover. Like this asshole. Ahí va. Un poco menos. Cože? Máš to skvělé. No. U.S. Army. Tak. Vezmem si nahoru, půjdu. Co? Kurva. Opět se volá. Černá je zlobr. Mám si tu pistol, dělej. Ok. Dobrá práce, Eli, díky. Jsi borka, Eli. Opravdu výjimečná. I shot the hell out of that guy, huh? Jo. Yeah, you sure did. Díky. I feel sick. Ne taky. And you just hang back like I told you to. Ne, hodně blbě. You're glad I didn't, right? I'm glad I didn't get my head blown off by a goddamn kid. You know what? No. Myslím, že jo. How about, hey, Ellie, I know it wasn't easy, but it was either him or me. Thanks for saving my ass. You got anything like that for me, Joel? Jsem borec. Díky. We gotta get going. Do mě napiš, že jsem borec, tak ode mě dostane bezvýznamný plus. Palec nahoru. No a... A možná, že je nějaký to předplatný dalším dílům Last of Us. Takže vypadne tady z toho zasraného hotelu. A budu se těšit s vámi na další díl, ale teď se ještě musím se tady z té díly. Teď vám asi řeknu. Je další díl natočím. Ptáci nebo zombíci? We need to get back out, find that bridge. Tell me where to go. I hate this crap. Bůk? Spojíš se vám Eli, už si tady zavolím. Mám plno, no? To je mrtě, že prostě nemůžete mít třeba 100 návodů, když se nazbíráte a tam to napíše, že máte plno a nemůžete si to vzít, to nebude moc těžký. Super, o jednu dvě déle. Tam byl sunu piano. How about a hand? Some shit of work out. Ellie. Push. I am. Push harder. There, how's that? Let's go. Lemma. Check na grupu, že tak kolik nebojem, to v pohodě, ale tohle bylo fakt pekelná nusa. Oni jste se pěkně natlamili, no. Jsem rád. Tak se bojím a... Teďko nechci o zombíkách ani slyšet. Že neexistují. A v téhle hře ano. To mě nejvíc nervozňuje. No, jsme venku z hotelu, takže... Tímto bych ukončil tento part, takže pokud se vám líbil lo, jak jsem se málem posral, tak dejte palec nahoru. Možná, že se dočkáte dalšího partu a doufám, že se vám to líbilo, protože
mně se to moc nelíbilo. Upřímně mi se to vůbec nelíbilo. Ale dělám to pro vás, takže zatím čau.